pokračovat, jo. Kdo tě hlídá, když ne já? Je zavřené i dnes, lásko má. Kdo ti zpívá? Kristýno, tak co, jak si to tu užíváš? Super, mě. Úplně nejvíc, dobře. Jak si to řekne? Roče Natašo. Kačko, jak se ti tu líbí? Skvělý, hezký sníh, super sníh, super lidi. Je to tady fakt hezký. Kulturista. Tak nejmladší pan Stárek, jak si to tu užívá? Libovka. A co pan Turek, jak si to užívá? Delikatesa. Moje pro lyžaře. Delikatesa. A to byla ruka, nebo fíkla. Lero, jak se ti tady líbí? Danku, jak si to užíváš? Jo, to je super. Kromě včerejška, kde nám snižilo celé, kde máme tady úplně super. Já si nemůžu pomoct. Vždycky jsem se smála mým klukům, jak vždycky takhle třepotali ručičkama, oni to mají asi po mně. Dá to,
Je třeba jezdit. Okno přízemí je zavřené i dnes. Jsme taky viděli, se vyloukla. Černá hora ještě ne, no. Musíme počkat do odpoledne, to už bude krásný. Ale to není skipas, takže... Bude ideální. Tak jak se ti tady líbí? Jo, hrozně moc. Akorát tady musí přijet trošku doba, aby to tady opravila. Jednu hodinu pauzu a potom se můžeme jet.